naší realitní kamerou jsme dnes vyrazili do středních Čech. V obci Lochovice, ležící na hlavním železničním tahu mezi Berounem a Příbramí v těsném sousedství Brd, si prohlédneme patrový rodinný dům s terasou, garáží, hospodářským zázemím a zahradou. Pojďte na prohlídku. Přízemí domu, situovaného na klidném místě kousek od centra obce, se rozkládá bytová jednotka 3+1 s koupelnou, komorou a samostatnou toaletou. Dům je částečně pod sklepem. Ve dvou sklepních místnostech se nachází elektrokotel, kotel na pevná paliva, Darling a elektrický boiler. V prvním patře máte bytovou jednotku 4+1 se společnou kuchyní a koupelnou, samostatnou toaletou a terasou. Na terase si vychutnáte zdejší klid. A teď vás zvu na procházku po zahradě, její součástí je zázemí pro hospodáře. Na zahradě najdete jak vzrostlé ovocné stromy, tak spoustu okrasných keřů. Přiléhá k ní hospodářská budova za domem s prostorem na uskladnění dřeva, několika dalšími místnostmi a půdou. Přímo v obci jsou tři obchody s potravinami, základní škola, pošta, lékárna, hospoda či fitness. Lochovice mají přímé vlakové spojení do Prahy a perfektní napojení na dálnici D5 Uzdic. Tak co, zaujal vás dům a zvažujete jeho koupy? Pokud ano, zavolejte mi a přijeďte se na něj podívat osobně. Já tady zatím očešu jablka a skypřím půdu a příště už si tady za pěkného slunečného dne budete hospodařit vy. Z Lochovic vás srdečně zdraví pan makléř.